Kolo se točí, kdo to vyhraje? Hej, borci, jste dobří. 100 sledujících na TikToku. To chce odměnu, jak jsem slíbil, bude tam triko pro někoho z vás. Losování proběhne a asi v tomhle videu někde dám, jak to probíhalo, jak jsem losoval, jak jsem vybíral. Takže budeme losovat na takovémhle číslo, je tam prostě 100 čísel, jedno z toho padne a budu to odpočítávat od horních jmen. To číslo padne, takže když padne 5, tak odpočítám 5 lidí ze zhora a ten pátý to vyhrává. Jdeme na to. Kolo se točí, kdo to vyhraje? A je to číslo 11. Takže já to tam jdu spočítat a 11 vyhrává. Takže jsem říkal 11. Ze zhora jdeme na to. 2, 4, 6, 8, 10. Skibidibi. Troll. Takže ty jsi vyhrál triko, já se ti pozvu do zprávy.